Něco vám chci říct, Marku. Něco, co ještě nevíte a kvůli čemu jsme my, Kejpexané, ušli dlouhou cestu. Vesmír se bude rozpínat a pak se zhroutí do sebe. A pak se bude znovu rozpínat. To se bude pořád opakovat. A to, co nevíte, je, že až se vesmír znovu začne rozpínat, všechno bude stejné jako teď. Všechny chyby, kterých se teď dopustíte, budete prožívat ještě jednou. Všechny chyby, které v té době uděláte, se budou opakovat znovu a znovu. Už navždy. Takže moje rada je dát všechno do pořádku hned. Protože máte jen tento pokus.